A u někdo ještě po mě jednoho jsem sundal. Pěkně. Střílí přes dveře? Čvory má rifu. Tak. To je divný, když sedíš vedle mě většinou, jenom mluvíš sem. To nebude dobrý. Bude to dobrý. Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u pokračování naší výzvy s Kubou, kde jedeme duo. A Kuba není výjimečně na Discordu, ale sedí vedle mě. Jsem tady? Čau. No a my si jdeme zkusit dostat se na lepší pozici, než jsme měli minule, a pokud se nepletu, jak jsme byli pátý. No, ale teď víš, jak jsme to říkali minule, jo? Pátý od konce, pátý od začátku, takže jo. Teď poslední a pak první. OK, tak jdeme na to. Půjdeme někam asi do klidu, ne? Co pady už jsme průbili třeba tohle. Byste se aspoň podívali, jak tancuju, vole. Ty pačky, já tím to ukážu, no, krásný, super. Neseká se ti to trochu? Jo, seká, no. Tak jdeme hrát. Hele, běží k tobě týpek. Kaď? Prova. Dostal. To je asi bot. Kurva, já mám taky trefu. Dobrý. Teď jsem se ovšem. Já jsem čekal, že bude blíž teda, při mě. Auto, tady. Možná vy. No, vidím. Já tam totiž drou. Žijou na ně někde z toho NEčka. Tady frajer. Tam jsou dva. Tady to je vůbec. Jsou na těma zdma. Jdu se. Hned pak vykoukne. Až za těma zdma vzadu, jo? Tam zažiju to. Tak. Čím zažiju to zdma. OK. Já jim jdu trošku zprava. Zkusím granáty. Jo, vidím. Dostal. Tak jo. Tohle jsi až tam? Jeden? Jo, jo, viděl jsem ho. Dostal. Mě to hodilo ten granát úplně debilně. A zase. Tady je zahodil naši bakovou. Dostal ten vzadu na horizontu. A u mě ještě po mě jednoho jsem sundal. Jo, viděl jsem. Mě někdo zrušil. Není tam, to nebude. Ne, to nebude. Ty si... Já se musím mýlovat. Já si taky mýlovat, to je přímo. Běží. Postavit. Ty píče. Tak to nepřežiju. Jo. Tak to jsem nedal. A už je tam myš, je už rvoucí element. Nešlo by s tím něco udělat. Nejde, že bych ti podporal nějakou knížku, jo? Já jsem to... Leží? Ty jsi úplně... Já jsem to podcenil, no. Co to je? Já slyším, jak po mě šlapeš. Hele. Já tam, to je bot, tam. A ty jsi vzal můj medailon, ne? Já jsem vzal tvůj medailon. Tam střílí po mě ten pokakaný bot. Ale kolik je tady lidí, napíšete mi to. No, je to cvakání klávesnice, než to.
Tak jako my to můžeme dát ten mikrofon jako ještě takhle třeba, jo? A nevím, jestli nás dobře uslyšíte. Ne, tady vůbec nikde, kde ty jsme. Ty máš tady záležitý. To asi spíš zkusím hrát. Hele, a to je kafíčko, zase jsem se napil tímhle to a dělím se na... To je jako s tím kafem. Jo, jo. Oh, shit. Yes. Šupuf. Cílení. Podle mě před tebou byl za kamerem, nebo ne? No, zdálo se mi, ale... Tak ho někdo skončil. To by to ještě taky běží do prostřed zóny, ty vole. Já jsem chtěl jí pokrajit, ale oni to možná nepokrajit. Krás, krás. Já si počkat. To znamená, že nahoře někdo byl, jestli tam. Aha. Proč mi to házelo granát? Má hejkala. Vybral ten. Slyšel jsem granát. Já taky. No, já jsem ho slyšel mnohem dřív, že tě běží zprava. V tom spektejtu je to vždycky plně výraznější. A já sluchátka tam dávám, protože to je výmluva, já vím. Aj. Ale hele, někdo si skoro trefil, byli jsme u osmí. Jo, osmí, to je. Proč by to házelo granát spodem takhle? Protože si máš skoro být tlačítko. Tím přepínáš, jestli ze spodem nebo... Ne, určitě jsem jako zmáčkl. Hele, překlikni pravým tlačítkem a podívej se. Vidíš? Vidíš, kde máš ten tlustej? Aha, aha, aha. Tam to házeš. Dobrý, kamže děk? Jsem, jo. Tak tam podle mě spadne 3000 lidí a na rychlou akci já nejsem zvyklý. To jsem střílel já po tobě. Zkoušel jsem, jestli ti funguje sluchátka. Dobrý, takže už se nemůžeš na sluchátka vyhlovat, tak je to v cejku. A s tímhle já tady hraju. Co to možno tu jako... Rychle už do obce, tady to je vyhlovat. Ale borce! Pěkně. V tom baráku naproti. On mi dojde, on mi dojde, on mi dojde. Nebo nedojde, já jsem schoval. Tak ležím. Vyskočil. Ti dám házet po mě granáty, hejzle. Razu k tobě. Dostávám, ale jsem v baráku, Kuba. Teď mi zvedni, kam běžíš. Na něj. Tady mě můžeš v klidu zvednout. Kod když zavřeš dveře. Možná jde? Jo, tak ne, no. To je hezký. Myslíš, že jsi neuživý? Já nevím. No ve mě bych to stihl. A jak se oživíš? Já jsem se měl selfie-vaj. Aha. Proč nemůžu oživit sám sebe? Ach jo, mě to dneska jde zase. Ty jsi s ním vyjebal. Víš, že mu řekne, kde jsi byl? Nyní. Přes dveře? Vážně? Jo, ještě. Ty čumáče. Chceš mě zvednout v klidu? Jako minule. Ty jsi jí dostal. Na první. Ty čumáče. Ty už jsi vybral kam jdeme zase. Ani si to sami neprodiskutoval. Prostě jdeme sem, dobře. Špatně to dopadne. Já bych vybral místo, já. To
možná si to nechce. Ale u mě týpek, přímo u mě. No. Tady za kamerem. Hážu mi tam jeden pánosek, ještě jeden tam hážu bacha. Jo. Zavrý. Já vidím, levo, levo. Co stalo? Tamhle někde, jo, byli tak. Jeden dostal pěkně a tady nalevo od nás na blízko byl, jo. Tam něco. Přesně tam není tady. Skočil tady na hodně dál. Asi je první. On byl před dveřmi poprvé. Nemáme moc dobrý hry, Kubo. Nemáme. To bude dlouhá čapa, než? Jako... Tak počinky jsou jasný. Čiže to bude to líp vidět. To je to map dál. Jo, ale tam. Pojď se, dej mi tu čtyřku, já si bez nic cítím jak nahý. Ale vedle mě. Vidím. Tady. A střílí po mně, ale jestli to botí. Dostal. Je přímo za tím betonovým tím. Jo, přímo za zítkou. Dostal, já nemám náboje. On dostal přímo, ty vole. Přežil to, jo. Přímo, tak je to asi bot, vole. Nemůžu být dodáme mrtvý. Už leží. Zabij na bar. K němu? Já nevím to. Jo, já vidím tady na blízko. Dostal jeden. Hele, tady vidím frajera klečet. Já ho dostal. 421 metrů. Se čtyřkou skupem. Dobrý. To je u toho auta. Jo, jo, je tam týpek. Dostal hlavu. No, krásně. Ale ještě tam někdo střílí dost. Tady je týpek před náma přímo. Já jsem ho přeskočil. Já mám málo životů. Ne, proč to udělal? To nebylo chytrý, Kubo. Ty jsi mrtvej. Ty vole, on někdo i tady, Kubo. Tak to mi řekl, co teď mám kurva dělat. Tady jedu na tady výhru. Tady ruku, ten kocůr, ten topej barák. Ale to aha. Počkej, ale... Já nevlezu. Já se krát prozradí. Musím vysnout to všechno. Když to pak vystřelím úplně nejhůře k šlotu. Ach jo. Ty vole, viděl jsi to jak umí. Už dostávám. Zase osm, vole. To není možný. Dead uloženo, super.